Takže čau a vítejte u dalšího dílu pořadu Na podítku, kde si dneska uděláme každoroční klasiku naši a vyřešíme si společně didaktický test. Bude to trošku na punk, protože samozřejmě to chceme co nejrychleji, abyste se vrátili domů a už jste věděli výsledky. Cestou z práce teďka jsem si jenom přečetl ty výchozí texty, abych se v nich zorientoval. A teď si to s máma vyřeším. Bohužel nemám čas převádět ty obrázky do PDF, abych do toho mohl zasahovat, takže prostě to budu jenom říkat, jaká jsou správná řešení. A pokud někdo budete tak hodný, můžete je pak vypsat do komentáře pod videem, my to připíchneme. Tak, a pojďme na to. Takže nebudu samozřejmě číst ty výchozí texty, můžete si to zastavit a přečíst si je sami, pokud třeba někdy v budoucnosti si zkoušíte tenhle ten test. A jako obvykle máme tady nějaký výchozí text, k němu vysvětlení, co jsou zájmena zpodstatněla a první úloha, rozhodněte o pravdivosti tvrzení. A je to tedy text o tom, teda ta první úloha je o tom, co je a není pravda s ohledem na výchozí text. Pamatujte, že pokud to není ve výchozím textu a vy to víte, tak s tou informací stejně nemůžete pracovat. A první otázka je, že jméno Helmut lze zapsat do matriky, ale Helmutek ne, zdrobnělinu, a to je pravda. Takže 1-1. Ano, je to tady napsaný, že bezproblémový je zápis jména Helmut, naopak zdrobnělá jména jako Helmutek akceptována nejsou. 1-2. V nigerijském kmeni ženy rodí na hromadě odpadků, aby svoje děti chránily před zlými duchy. To není pravda, je tedy akorát napsané, že někdy dávají dětem jména jako odpadek nebo hromada odpadků, aby tím jakoby odlákali zlé duchy kvůli tomu jménu, aby si ty duše mysleli, že ty rodiče ty děti nemají rádi, nebo že oni nemají zájem. Tak, potom tady je trojka, že jeden příbuzný Baracka Obamy, bývalého prezidenta, se narodil na území dnešní Keni. To je pravda, je tedy napsané, že jeho otec se tam narodil v nějakém městě na západě Keni, kde přišly na svět stovky malých Obamíčků. A 4. Matrikářům trvalo skoro rok, než na nátlak rodičů konečně povolili změnu úředně schváleného jména jejich dcery na jméno Eliška Gája. To není pravda, ono je tu už zapsané tak jako divně, ta 4. věta už to značí, že to nebude pravda. Je tady napsané, že nějaká holka, kterou chtěli pojmenovat Půlnoční bouře, takže nakonec teda ji přejmenovali na Elišku Gáju. Ale ne na nátlak rodičů, ale naopak na nátlak úřadu. Takže 2. Z první části textu máme vypsat 3 podstatná jména, která jsou užita ve stejném pádě jako slovo lihovina v úseku vzdát hold známé lihovině. Takže vzdát hold komu čemu? Lihovině, dativ, 3. pád. Takže musíme najít 3 slova ve 3. pádu ve druhé části textu a máme tady hodí se k příjmení, ke komu čemu, to je dativ. Potom tady máme, že střetu s matrikáři se nevyhnuli rodiče. Rodiče se nevyhnuli komu nebo čemu, střetu. A poslední je, tady mám před sebou napsané poznámky. Tady, že rodiče vybrali dceři jméno Půlnoční bouře, takže komu čemu dceři. Takže příjmení, střetu, dceři. Potom tady máme 3, které z následujících tvrzení o 2 zájmenech napsaných v textu 1 velkými písmeny je pravdivé. A tady máme teda použít tu informaci z druhého textu o tom o zpodstatnělých zájmenech, což znamená tedy zájmena, která se používají ve funkci podstatného jména, tedy buď jako podmět, anebo jako objekt nejčastěji. A jsou napsána velkými písmeny. Takže co to máme? Pokud se během jeho života ukázalo. Ne, jeho života, prostě život je tedy podstatné jméno. A potom na české matrice nedosáhli svého. Takže to je ono, to je přesně ten případ. Takže jak je to tedy formulované? Zpodstatnělé je pouze zájmeno svého. Jo, nedosáhli svého, takže 3. úloha B. 4. úloha, máme nějaké 2 informace. Sedící bík je symbolem revolty indiánů proti útlaku ze strany bělochů. To je bitva u Little Big Horn, že? A je tady napsané v tom textu například proslulý náčelník sedící bík, dodnes symbolizující revoltu indiánů proti útlaku ze strany bělochů. Takže to odpovídá. A druhé tvrzení, sedící bík se v dětství jmenoval skákající jezevec. A tady je napsané, že byl údajně skákající jezevec. Tohle je klasika, to máte v každém didaktiáku. Nějaká informace je předkládaná jako nejistá. Takže tady máme, v textu 1 je předkládaná jako jistá pouze informace číslo 1. Ano. Samozřejmě nevíme jistě, jestli to je pravda v realitě, jako je, že jo. Ale to je jedno, prostě v tom textu to je dané jako fakt. 5.
Takže teda Ačko, 4A. Pětka, ve které z následujících možností je uvedena dvojice slov, jež lze v kontextu považovat za antonyma. Takže to máme většinou menšinou právě v zápětí, často zřídka, zkrátka dlouhavě. V Česku se dnes rodiče často řídí tím, zřídka, často, to jsou antonyma, slova opačného významu. Takže pětka Cčko. Šestka, které z následujících tvrzení o dvou slovech podtržených v textu jedna je pravdivé? Takže co máme podtržené? Zdejší, tady, a nositelem. A, aha, základové slovo, to znamená, od čeho je to odvozené. Takže Ačko, základovým slovem slova zdejší je příslovce, to je pravda, zde. A základovým slovem slova nositel je sloveso, to je pravda, nosit. Takže šestka je Ačko, nemusíme číst dál. Takže to bylo všechno pro výchozí text 1. Sedmička, která z následujících možností obsahuje slovo zapsané s pravopisnou chybou. Bčko, protože tady máme upřímně. Je upřímn i, takže upřímň e. Takže 7b. Osmička. Avantgardní směr vznikl světové války, hodnotí svět jako chaoticky nesmyslný, to je dadaismus. Pojmenován podle charakteru poetiky latinskoamerických autorů Markéze Borchese, to je magický realismus. Trojka, myšlenkově spjatý s filozofií Heideggera, fenomenologie, to těžko. Aha, Camus Sartre, dobře, takže to je existencialismus, Dčko, s tím Heideggerem bychom mohli polemizovat, ale to je jedno. A čtyřka, vnucený mnoha tvůrcům z pozice moci, 48, takže to bude socialistický realismus. Výchozí text úloze 9. Strašná spousta slov. Vypište z textu dvě slova, která neobsahují předponu. Prohnaný, zahřátý, udivený, obrovský nemá předponu, takže obrovský. Požadovaný, přezrálý, domluvený, nahatý, nahý. Takže nahatý a obrovský nemají předponu. Devítka. Desítka. Seřekte části textu tak, aby byla dodržená textová návaznost. To už jsem si udělal v tramvaji, abych se to teďka nemusel lámat. Takže nejdřív máme Cčko. Žena s jizvou na rtu ležela na rýžové slámě. Takhle to vždycky začíná, že jo? Nějaká. Začíná to podstatným jménem ta věta a tak dál. Vedle ní slepý stařec. Takže první je Cčko. Máme ženu a slepého starce a vyhublého mladíka. Potom je Ačko, že kolem nich, že jo, množné číslo. Potom máme Ečko, jak asi bude vypadat. Anděle se stoupí z nebes a tak dál. Protože tady je, že už se těšila na příchod toho Mesiáše, myslela si, co se brzy stane. Ten text neznám, ale evidentně to je nějaký apokryfní text. A vzpomínala, jaké to bylo tenkrát, když potkala Božího syna. A tak potom popisuje to setkání, že byl vlídný. Takže Dčko a zbývá nám Bčko. Takže C, A, E, B, D. Potom výchozí text, novinář, blabla, kam je nutné doplnit čárky, aby výchozí text byl smysluplný, spisovný a pravopisně i gramaticky správný. Dobře, tak prostě čteme. Novinář se kvůli diktatuře rozhodl uprchnout z republiky na území sousední země, mu ale... Aha! Rozhodl se uprchnout z republiky, čárka, na území sousední země, mu ale vzhledem k napjaté politické situaci nebyl umožněn vstup. Takže pouze na místo označené 1. Ačko, 11A. 12, tady máme Glukovského metro 2033, skvělá knížka, doporučuju. A máme opět rozhodovat o tvrzeních, jestli platí nebo neplatí. Takže jednička, Artemův vzhled ovlivnila skutečnost, že se narodil jinde než v podzemí. Ano, je tady na začátku napsané, že se narodil na povrchu ještě před tou katastrofou, takže nebyl tak vyhublý a bledý jako ti, kteří se na rozdíl od něj narodili v podzemí, jasně, ano. Dvojka, stanice Saviolovská byla konečnou stanicí trasy metra, po níž jela drezína z uprchlíky. Ne, oni tam jako zastavili, ale nebyla to konečná stanice té trasy. Nebo to aspoň není řečené v tom textu, takže ano, dvojka ne. Trojka, obyvatelstvo států vzniklých ve stanicích metra tvořili především mutanti, představující pro přeživší lidi nebezpečí, to je nesmysl. Žili tam lidi a pro ně ty mutanti představovali nebezpečí a ty chodili z povrchu. A čtyřka, důvod, proč se Saša rozběhl k nástupišti, blabla, byl varovný výkřik Artemovy vystrašené matky, to taky není pravda. Takže ano, ne, ne, ne. Třináctka. Tvrzení 1 a 2. Výchozí text vykazuje znaky postapokalyptické prozy, rozhodně,
prostě stala se katastrofa, lidi museli utéct do podzemí, do metra. A dvojka, výchozí text obsahuje retrospektivní pasáž, ano. Protože zkrátka začíná to, že Artemovi je 20, ale potom tam je pasáž, kde je mu 5 let. 14. Která z následujících tvrzení jednoznačně vyplývá z výchozího textu? To je Ačko. Krysy se objevily minimálně ve dvou stanicích, včetně stanice Timmy Blabla. Jo, protože nejdřív tady máme tu první stanici, to je ta stanice Timir Jazevská, na kterou zautočili krysy, a potom ještě, když utíkali na té Drezíně, tak ty krysy vběhly do další stanice. Myslím, že dokonce do tří, pokud si ten text pamatuju správně, takže Ačko je rozhodně správně. 15. Které z následujících tvrzení o dvou zájmenech tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé? Zastupováno jméno. Dobře. To budou vyznačený, že jo, ty zájmena. Jo. Natáhla k němu ruce. Saša zahlédl ženu, ta vykřikla, natáhla k němu ruce, v nichž držela dítě, Saša je vzal. Jo, takže k němu odkazuje k Sašovi a je vzal odkazuje k dítěti, což je možnost Saša druhé dítě. Takže 15 Ačko. 16. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Tady ty slova v kontextu jsou synonymy. Bla, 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 bla. Počkat, to jsem si tady zaškrtnul v obrázku. Slovo dohled a dozor nejsou ve výchozím textu synonymy, protože když byla na dohled hlídka, ano, takže dohled v tomhle případě není to samé jako dozor, i když by mohlo být v jiném kontextu. A mimořádně a neobyčejně jsou synonyma, protože měli... Počkat, jo. Neobyčejně silný plamenomet nebo mimořádně silný plamenomet, takže 16 je Dčko. 17, které z následujících tvrzení o větném celku potrženém výchozím textu je pravdivé, souvětí, souvětí, věta jednoduchá, několikanásobný podmět nebo několikanásobný předmět. Nedaleko jejich stanice z hlubiny tunelu vedoucího přímo k ním byly slyšet cupitavé kroky a slabé šustění. Kdo co bylo slyšet? Cupitavé kroky a slabé šustění, takže to máme několikanásobný podmět, takže to je 17c. 18, další výchozí text o urbanismu. A máme tady nějaká tvrzení. Takže byl nalezen jeden hmatatelný důkaz potvrzující, že Jericho existovalo již v 8. tisíciletí před naším letopočtem. A tady máme hnedka, že opevněným městem bylo již v 8. tisíciletí přenol, což dokládá nález zbytku mohutné zdi. Což je hmatatelný důkaz, takže ano. Dvojka. Náměstí, které mělo půdorys jiného tvaru než hvězdy, bylo v období renesance považováno za asymetrické? Ne, to si pamatuju, že nemluvili o náměstí, ale o celém městě. Tady symetrický městský půdorys ve tvaru hvězdy. Nikoliv náměstí, ale město. Takže ne. Trojka. Urbanismus, které označuje vědní disciplínu, zabývající se plánováním výstavbou měst, bylo utvořeno z latinského slova s významem město. To je pravda. Máme to tady jak klikám myší, do latinské urb, město. Takže urbanismus, vědní disciplína. Takže ano. A 4. Leonardo da Vinci navrhl ve svém projektu přesunout všech 300 000 obyvatel, kteří bydleli v Miláně, do satelitních městeček. Ne. To je blbost. Nechce se mi to hledat v tom textu, ale prostě to je nesmysl. Takže ne. Takže ano, ne, ano, ne. 19. Napište název literárního díla, které patří na vynechané místo. Nejstarší literární památka, takže to je epos o Gilgamešovi. A jméno osobnosti Ilias, za jehož autora bývá považován samozřejmě Karel Čapek, kecám Homer. 20. Které z následujících tvrzení o dvou slovních tvarech tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé? Takže co je trpícím plným? Trpícím plným jsou užita chybně, správně, jedno je chybně, jedno správně. Takže jak to máme? Součástí nadčasového projektu přestavby města Milán v té době trpícího přelidněním, takže to je špatně, znečištěným ovzduším plným uhelného dýmu, to je správně. Takže Cčko, trpícím, je špatně, plným
je správně, jo. 20C. 21, kontaminace vody znečištěné ovzduší, zprovoznění čistíren, bla, bla, bla. Takže doplňte názvy těch sloupců. Negativní je určitě, potenciální příčiny ne, identifikované příčiny ne. Takže reálný problém to je taky, že jo, kontaminace vody a znečištění ovzduší, kroky směřující k eskalaci problému, to těžko, k eliminaci problému. Kontrola, kontaminace vody, eliminace problému, zprovoznění čistíren, jasně. Takže 21 Dčko. 22, které z následujících slov je z hlediska významu užito ve výchozím textu chybně. Kočovný koncentrace, monumentalita světský. Kočovného života, koncentrace, světské stavby, znešenost. Jo, světské stavby, například kostely, že jo, světský je opak náboženských. Takže tam by mělo být něco jako religiozní stavby, nebo teďka mě nenapadá, co je správný význam, ale světské je špatně, takže 22 D. 23, nakonec třetí části výchozího textu patří syntakticky bezchybné souvětí, které ze souvětí to je, ok, jak se přečtem, snad se nakonec urbanisté podaří blbost, Bčko, snad se nakonec urbanistům, před nimiž tyto nelehké úkoly stojí, podaří změnit města tak, aby se nám v nich lépe žilo. To je správně. Snad jsem něco nepřehlédnul, 23 B. Jako obvykle, pokud udělám nějakou chybu, opravte mě v komentářích, já to dám jako highlight. 24. Rozhodněte o každém z následujících souvětí, zde je napsáno pravopisně správně. O je, tady určitě udělám chybu. Moje ADHD. Po pádu totalitního režimu se opět hledala se svými rodiči, čárka, které neviděla 18 let. To je správně, jednička. Dvojka. Neklidně přešlapovala za dveřmi, desky s vysvědčením schovávala za zády a tvářila se z kleslé, to je špatně. Trojka, z okna nového bytu měl výhled na rozlehlý třípatrový dům s vikýři. Ha. Jo, vikýř se píše s někým. Skoro mě zmátli. Vystupovali ze strmé břidlicové střechy. To je strašná věta. Ale podle mě je správně. A čtyřka, nejzazší termín pro odevzdání povinné seminární práce byl 30. dubna. Čárka, já jsem ji však odevzdal už v průběhu března. Tady nevidím chybu. Takže ano, ne, ano, ano. 25 až 28, výchozí text, báseň od Horáčka, nikdy jsem předtím ji nečetl. A text 2 je přesah, neboli enjambment, jak říkáme my francouzštináři. Dobře, takže co tady máme? Které stvrzení prokazatelně neodpovídá textu, to jsem si taky připravil v tramvaji. Cčko, 25c, protože ve třetí sloce není nic o tom, že by zbožný člověk, že by mi něco bránilo k lásce otázky. Možná v realitě to také, nevím, ale v téhle básni rozhodně ne. 26. Které z následujících tvrzení o dvou úsecích podtržených v textu je pravdivé? Hledáme přesah. Nevyskytuje v jednom. To si dám, tady není žádný přesah. Cesty jsou nové ratolesti stromu. To je úplně klasický přesah. Takže první ne, druhý ano. Básení se vyskytuje ve druhé. Aha, počkat, druhá sloka ne, třetí ano. Takže Dčko, 26D, 27, patří název básně, které obsahuje dvě části, a to pojmenování útvalu lyrické poezie, jehož znaky text vykazuje, to je Vionská balada, a jméno příjmení autora, který se tomuto útvaru věnoval, to je samozřejmě Vion, když je to Vionská balada. Dá. Takže Bčko, Vionský sonet neexistuje a obecně to prostě není sonet, že jo? To vidíte. 28, vypište z textu 1 z první sloky spojku s významem srovnávacím, někdy bla, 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 víc než to, takže než. Tak, 29. Teď jsem se úplně zarazil. Jo. 29. Pojďme pryč. No to je strašný. To nemám rád. Máme přiřazovat k tvrzením věty, které odpovídají tomu popisu. Takže jednička. V tomto souvětí se vyskytuje jak expresivní prostředek, tak slovo užité v nespisovném tvaru. Prosej. Brloch. Ano, prosej je nespisovné, brloch je expresivní, takže 29.1. D. V tomto souvětí se vyskytuje slovo užité v nespisovném tvaru, nikoliv však expresivní
prostředek. Jo, Bčko, Tomáši, opravdu by mě zajímalo, jaké následky bude mít tvůj laxní postoj k práci, takže 29.2b a 29.3, expresivní jazykový prostředek, nikoli v slovo v nespisovném tvaru. To bylo, jestli ty informace o předání úplatku potvrdí ještě jeden stroj, bude to vážně bomba, takže Ečko, protože tady není nic nespisovného, ale bomba je expresivní. Tak, a poslední tři úlohy, výchozí text o nějakých technologiích, bez tak zas ten mask protivnej. Najděte ve výchozím textu čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou a napište je pravopisně správně. Takže jak to tu máme? Později přibyly pobočky, že jo? Ty obočky se objevily, nikdo je nepřimlátil nikam, takže přibyly, má být s tvrdým i po B. Ve Spojených státech amerických, americký je přídavné jméno, takže má být malé a. R2D2 rychlostí 6 km za hodinu mají poměrně výkonný, takže výkonnou baterii, 2N. Jo, vybaven navigací s ultrazvukovými čidly. Jo, čidlo jako město, s čidly jako z městy, takže tvrdé I. Fajn. 31, které z následujících tvrzení jednoznačně vyplývá z výchozího textu. To jsem si taky našel v tramvaji, to je Dčko. Protože podle informací poskytnutých výrobcem nesmí celková hmotnost nákladu přesáhnout 9 kg, a to bylo někde v závorce. Tady. Přesně, podle výrobce musí být celková hmotnost nákladu nejvýše 9 kg. Nejvýše 9 kg, to znamená ne víc než 9, takže Dčko. A poslední, která z následujících možností vystihuje text. Umělecký text, slohový postup. Umělecký text to rozhodně není, je to neumělecký text. V němž se neuplatňuje popisný postup, ten sám rozhodně uplatňuje. Takže 32 je Dčko a je to hotovo. Dobrá, tak doufám, že jste to zvládli. Přišlo mi to dost jednoduché letos, ale... Co já vím, pokud jsem udělal nějakou chybu, jak jsem říkal, opravte mě. Jako obvykle dělal jsem to strašně v rychlosti, mám brutální ADHD, jsem roztěkaný, je možné, že jsem nějakou chybu udělal, ale úplně si to nemyslím, ale je to možný. Dávám si tak jako jeden až dva body, že ztratím. Mějte se hezky a čus.